Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa, tentokrát je to další video z Far Cry. Omlouvám se, že jsem předtím ve dvou vlastně, uvidíte nejspíš jenom jeden, uvidím jak se rozhodnu. Ve dvou díle mi nefungoval mikrofon, teď už to snad funguje, úplně všechno v pořádku. Aby jsem tady vás uvedl, co se tady dělo mezi tím, co jsem si tady sám pro sebe kecal. Byli jsme tady na misi, něco jsme tam, nějaký plyn jsme tam odpálili nebo co, tak pak jsme tady pomohli kamarádovi, který zatím žije, pokud mi nevběhne pod granát nebo něco takového. Jo, je to tak. A nic, myslím, že se jinak ještě tady nestalo, to bylo asi všechno. A my si rovnou můžeme zajet pro nějakou misi, ať tady nekoukáme jak kakabusové. Děkuji za obrovskou podporu a chci vám poděkovat i za 60 odběratelů, už máme konečně, nebo konečně. Já jsem se nějak úplně saplet, chtěl jsem říct něco jiného, ale to je jedno. Můj jazyk se dneska nějak plete, já jsem nějaký to. Doufám, že si užíváte prázdniny, jo, a budu se snažit natáčet víc. A to je asi tak všechno, co jsem potřeboval tak nějak říct, jo. Nějak nám padá FPS, ale to je jedno. Snad už to někdy dojedem. 50, super. Tak, pojedeme si pro nějakou misi. A... aha, to byl nějaký tábor, nebo co to? Ne. To je jedno, jedem. S bohem. Jeď. Jeď. Žít, než tam dojedem. Tady jsme jeli úplně v prvním díle, myslím. Do toho města tudy. Ale takovou... ty. Za mnou nejde, ani nejde. Tak je to v pořádku. Tak. Uvidíme. Teď právě momentálně nevím ani kolik mám diamantů. Jestli bychom si něco mohli koupit. Já se podívám, co máme za zbraně. Jo, tohle. Tady to nám ještě. Nozor. Jo, a tady tohle se nedá zbavit, což je docela hrozný. Tak si na mě šáhni a já chci dovnitř. Díkec. Tak. Kde jsou prachy? Tady. Dej mi. Zajímá mě jenom tohle, ty vaše blbý keci mě nezajímají. Prostě něco, zase někoho zastřelit nebo něco odbouchnout, něco úplně toho jasný. Jasně, odpálit. 24 máme. Nevím, jestli si něco můžeme koupit. To ale štve mě, že se tady nedá sprintovat. 1000 hodin, než dojdeme úplně dolů. Ťuk ťuk. Otevři mi, Magore. Tak, kudy to je? Tudy, jo. Nepískej si. Všem dám zákaz. Si pískat. A já to věděl. Já už jsem chtěl říkat zrovna, jako, že nám volat nebude. Kudy? Kudy to zase chceš, nebo co to chceš? To musíme zase tudy. Ne? A natáčím to, tady to video natáčím zrovna po tom, co jsem vydal dvě videa s furikama. Jo. Ale tady to auto si brát nebudu. Protože je nabouraný, ale tady to nemá okulomet, to je jedno. A nedávno jsem právě dohrál Far Cry 3, jsem si zkoušel, než začneme hrát na kameru. Říkám vám, za celou hru jsem nepustil luk. Takže kdybych ho měl i na natáčení, tak uvidíte jako to. No má je takový bowmaster, no má je to... Celou hru jsem měl luk. Jo. Do 5 minut jsem měl všechno vylepšený a šel jsem rovnou to. Pane bože.
Ještě bych se do příštího dílu mohl podívat, kolik hodin tam nahráno bylo. Zdarec! Hej, ale oni mi skáčou pod kola. Uhni, neumíš řídit, jako já. Tak se tam otáčej, dobře. A diamant. Ještě něco? Ale přivez mi nový auto. To je super. Jeden. No. Nastup. A jedeme dál. Nebudeme se zdržovat. Teď nevím, jestli jsem to říkal nebo ne. Když jo, tak se omlouvám i za to. Ale chci se omluvit, že dlouho už nebyl ten Far Cry. Já jsem právě že řešil ten mikrofon a teď přesně před tím natáčením jsem zjistil, v čem byl problém, v nastavení tam byl problém. Jo, a byl jsem hodně naštvaný na to. Čau, kámo! Hodíme tam pár granátů. Tamhle to zastřelíme. Tamhle sniper. Hele, kam jdeš? Hele, tady to nějak začíná hořet. A tady byl diamant. Všimnul jsem si toho. Tady, že jo? Jo, pod mostem. Homeless diamant. Ale kde je až tady? O, tak to jo, no, tak to jo. S tím už se dokážu kamarádit tady. Musím to celý obejít tady do ohně. Ale jako... Co to je za sportovní povahu tohleto? Přebijem si. Nabijem si, doplníme... O, tak počkej, já stojím u munice. Magore. Co, jsi normální? Co kdyby to tady se mnou celý vybouchlo? A s tebou taky. Tady máme auto s kulometem, to si vezmu. A, prášky. Vlastně, poslední, to je skvělý. Tak to počkat, to... Nebudu jak blbec objíždět a můžu zkusit jet tady jako po okraji. To jsem ani do tábora nemusel jet, ale oni by za mnou jeli, tak to. Takže vezmeme to, oh, tady po okraji. Pokud to půjde. Když ne, tak si vystoupíme. A nebo si vystoupíme rovno? No, dobrý. V pohodě, máme, jsem skončil v řece, ale v pohodě. Tady myslím, že je aj diamant na tom ostrůvku, jakoby. No tak od ta... Nebudu to riskovat, radši jedu. Tak, jo, jedu po nohách. Mhm. Tak. Tamhle. Jo. Všechno je tak daleko. A tady ten týpek nic nevydrží. No vlastně, nikdo. Tak. Diamant, nebo dva, nebo tři, dva. Máme 30 diamantů. To je dobře. Za to už si něco koupíme slušného. To chtěl bych ten granátomet. Ve kterým jsme to měli dílu? Třetím, druhým? Ten byl super. Kulomet. Ale já mám svůj, tady ten se bude zasekávat. Oh.
A čus. Jo. A já si to objedu tady přes ten tábor. Tam tudy už nechci. Tam se dá ještě ze zhora, ale... Vezmem to předním vchodem a... Aby se nás nelekli. A mohli rovnou do nás střílet, to bude super. Jo, člověk se 2 vteřiny nedívá na cestu a... Už tady skáče. Tak už jsme u tábora. Tamhle je diamant, si myslím. Ježiši Krista, já jsem se lekl. Dobrý. Kde máš hlavu? Já bych chtěl dát headshot tady. Boom headshot. To byl jeden, nebo? Je vás tu víc? Vší? A nebo tu je fakt jenom jeden? Tady je druhý. Ah, to jsi nečekal, co? Tady si vyzvedneme. Jeden. Vyjedeme tam autem a rozprášíme kulometem. Na to kašlu. Jak daleko jsme? Kousíček. Já už je vidím! Nazdar, hoši! Tady se! A to je větrák. Tak jo, sorry. Sorry, větráku. Jo, tak víc vás je tam, jo? A já ještě pistolkou jedu. Hoši, to je pěkně neférový. A hnusný. Vezmeme si tohle. Máme místo ještě na další. Ještě někdo? Jo. Máme plno. Kde je bombu? Kde je diamant? Tamhle nahoře. Tak jdeme nahoru pro dia. Si nenechám utíct. Ok, jeden. To počkej, ale. Na letiště. Pojedu tudy, jo, tady jsou koleje. Pojedu kousek po kolejích. Tady odbočíme doleva. Tady je diamant, málem jsem si ho nevšiml. Kde seš? Dole nebo, jo, jasně. Tři, tak to mi dělá radost tohleto. To je super. Tak teď pojedu. O, tudy nechtěl jsem jet.
Okay, no tak zase pojedeme po nohách. 300 tisíc kilometrů. Už? Ach jo. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli nějaký třeba Minecraft Survival normální let's play. A jestli byste ho chtěli jako single player nebo multiplayer. Právě scháním někoho na multiplayer, ale zatím se nedaří. Hej, já ji prostřeluju. No hura. Nevím, jestli by tohle měli mrtvoli dělat, ale dobře. Počkej, vyzkoušíme to i tady. Tak nic. Kudy? Přesně jít tudy. Přes jezírko si zaplaveš. Pár týpku. Ne, on je tady, on. Kámoš. Pane bože, nauč se plavat. Hele, diamant. Pardon. Jeden na chvíli. Je jich tu víc? Není. Takže jsi tady vevnitř, že jo, zalezlej zase. Ne, nenašel jsem to. Vem si to, zežer to. Okej. Teď miliardu kilometrů daleko odsaď zase. Je tu auto nějaký? Je tu. Dobře. Dvě tu jsou. Já už myslel, že třetí. Ale to byla munice. Čekej, tady to je to letiště, no. Tady jsme jeli úplně na začátku zase. Odsaď. Do hlavního města. Já můžu já fakt nabourat. Jediný spadlý strom v okolí 50 tisíc kilometrů a já do ní narazím machím. Proč já? To se fakt stane jenom mně, jo? Nikomu jinému, prostě jenom mně. Skoč mi pod auto, Magore. Ty já nevím, tady vám to možná asi střihnu, pokud tam bude něco zajímavého, tak vám to tam dám, ale tady to asi bude nudný teď jenom jet až tady do toho bodíku. Tak jo, tak asi zdarec. Vážně, hned po tom, co jsem řekl zdarec, je tu diamant. No mé, někdo chce, abych prostě nedělal žádný střihy, nebo co, au. Chci udělat střih a máme plno, munici si ale vezmu. Jo, já to dopovím. Jsem chtěl udělat střih, že jo? Krásně, že se uvidíme až tam a najednou hned, prostě hned diamant, prostě. Ten diamant asi zakazuje střihy, nebo já fakt, oh, dobrý den. Dobrý den, mrtvoli. Jak vám můžu pomoci? Haha. Ani otáčet se neumí s autem. Magore. Jsem si oddržel novej lak. Takže projedeme přes jedno stanoviště. Já pojedu tamhle doleva, asi to zkrátím, nebudu to jezdit jak Magor takhle. Takže jedem. Tady vám to střelat nebudu, tady bude nějaký fight. Možná, když si mě všimnou. Tak ne, čau no, au, jo, tak jo. O, oni mi úplně rozprášili hned, na hned auto, kámo. Chcípni. Potichoučku se vytratíme.
Dobrý, utekli jsme. Chtěl jsem říct, že si opravím auto, aby to jelo rychlejš, ale z toho kopce to jede docela dost rychle. To jsem nechtěl. Opravím si auto. Protože to je hrozný tohleto. Křup, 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 křup. Hotovo, dělej. A jdeme. Zničíme ten skleník, nebo co to máme? Znič červené pumpy ve skleníku, přesně. Zničíme skleník. Největší bych tam něco pěstoval, nějaký třeba rajče, jo, ale tak dobře, když oni tam mají rovnou aj pumpy nějaký. Dokonce červený. Ale tady je obchodník, co kdybychom se tam zabrzdili? A koukli, jestli má nějakou dobrou nabídku. Tak ten střih asi fakt nebude. Spas 12, to je docela dobrá. Ale já jsem s ní levej jak patronem. Ty a ten granátomet, že bych vzal? Místo té pistolky. Puška na šipky, potichej už stejně nechci bejt a navíc, když jste potichý, tak stejně vás slyší. I když s tou puškou na šipky ne, ale tam je strašně málo nábojů do toho. Jo, berem granátomet, končím. Ještě se ho teda vylepším, jo, aby mi nějakou chvilku vydržel a byl spolehlivý a líp se s ním mířil a tak, jo, ale to je všechno. Táhni. Granátomet, granátomet, 10, jo, to stojí, takže máme jenom 7. Wow, jsme bohatý, i tak, protože máme 7 diamantů. Aha. A to je přesně místo pistolky. A rovnou, když jsem tady, jak si to vyměním všecko, všecičko, doplníme, tak nedoplníme, ale jo, doplníme granáty do granátometu. Ukaž, ukaž se. Ne ty. Oh. Cože jenom 3? Tak to je zklamání teda. Jo, to jede rychle, to mi stačí. Pojedem pravou, levou, to je jedno. Jeď to. Kudy jedu, to já nevím, ale... Jo, dobrý, jedu dobře. To byla cesta k tomu baráku. Bez tak tady někoho teď potkám. Jasně. Kde jste? Ne. Ještě se vyleč. OK, to nevím, kde se tam vzalo. Ale kde jsme to skončili? Jo. Ne, moje auto! Tak jdem pěšo. Tak tady asi ten střih už fakt bude. Nebo jestli sem přijede armáda spásy, nebo já nevím, proti který budu bojovat, prostě. Nebo najdu 1000 diamantů, nebo já fakt nevím, protože... Já se tady jenom rozhlídnu z kopečka. Vypadá, že tady nic není. Ale to už jsme tam za chvilku, to je jedno. Mám to střihnout, nemám to střihnout, mezi tím, co se rozmýšlím, jak už tam za chvilku budu, tak to... To už to asi ten střih dělat nebudu, no. Už jenom kousek, tady vidím ty baráky. Stanu ještě jich přiblblý. Vezmeme snajperejčku. Tady je diamond. To vím, to si pamatuju. Diamond, diamond, diamond. Boom, headshot. Boom. Haha, podpalíme vás.
zkoušíte jako nějaký backup tady? Ježiš, už jsem myslel, že tam mám pistolku a chtěl jsem vystřelit. To by asi nebyl dobrý nápad, ne? Co to tam? Žije zapakáč. Idiot. Ani se netrefil. No, oh, zase se tě lek. Ty jsi magor, fakt magor. Jsi mrtvej aspoň magore, jsi. Hej, kdo tu ještě přežívá, sakra? Jsi tady za tou stěnou, jo? Nejsi. Tamhle je, v tom baráku, ne? Není, ten je zabarikádovaný. To je jedno. Tady je diamant, ten je zajímavější. Když se k němu dostanu, tady je, pojď sem. Dva, super. Jsem do toho chtěl střelit. Co sniperín, ten tam není, nebo co? Má padla? Nebo seš tamhle na schodech? Nejseš. Sniper má padla asi, nebo já nevím. Ale já nemám padla. Takže, pánové. Já bych si s vámi něco vyvídil. Jenže vy jste retardovaný, nikdy nejste. Hej. Co se děje? Bez tak já tam vlezu a všichni na mě spadnou prostě z nebe a já chcípnu. Haló? On to jako fakt nikdo není, jo? Nebo co? Co jsem říkal? Boom. OK. To je sniper, slyším ho. Co slyšíte ty rány taky? Ale kdy? Já ho nevidím. Ale vidím tady pána z brokovnice. Kde jsi? Ještě ti dám headshot. Parchante, dozad, jo? Že se nestydíš. A fakt by mě zajímalo, odkud do města. Parchante, já se omlouvám, že jsem chvilku nemluvil, já jsem se soustředil. A tady je diamant. Stejně tě se střelí. Jo, už ho dokonce se střelili.
No, ještě kdyby si mi řekl, kde seš. Tady pode mnou. Tam je cestička. Mířím k ní. Jdeme mu pomoct. Máme náboju dost. Do snajperky, dva zásobníky tady. Nemáme ani prd, tady máme nekonečno nábojů. Ach jo, já bych se rád tý mačety zbavil. Ty já furt po mně střílí, nebo jsem... Zdá se mi to, nebo... Jsem třeba paranoidní už. Dělej! Schovej to do kapsy a vem si náboje. To je ono prší. Třeba z toho skleníka. Jo, tady je. Jo, díky. Jo, teď nemáme žádný úkol. Akorát jsem si nedal žádnou časomíru a nevím, jak dlouho natáčíme. Ani nevím, v kolik jsem začal. Tak no, dáme si ještě nějakou misi, kdybychom mohli od obchodníka, by to bylo super. Ale to nemůžem, ale to je jedna. Tak si dáme ještě jednu. Tady. Něco poloktalo v krku. Z ničeho nic, to je divný. Jakou, že to máme obtížnost na normální? To jí celou dobu vedle mě a nic. Jo, a tu Far Cry 3, tu budeme hrát na nejtěžší obtížnost, aby byla sranda. Nestřílej po mně, stejně se netrefíš. Tak ten druhý tvůj kámoš se trefil, no ale... Slyšel jsem stěrač, nebo... A ten déšť ani nejde vidět, je hnusný. Se mi nelíbí. Už je to tady zas. Reklamy postiženy. Zabereme to čtvrtku obrazovky. Vy to nejspíš nevidíte. To je dobře. Tak, už jsme skoro tady. O! Malo jsem nevybral ten strom. Bych do ní narazil. Zase se přiblížíme. Vezmeme si kulometo. Darec! Tady seš. Hele, už mi kouří se z auta. Tam dělá nějakou party. Hele, granáty, yes. Lup, lup. Tak super. A pojedeme si pro nějakou misi a možná už to tady ukončíme. Protože jsem dežo a nenastavil jsem si nic, abych věděl čas. Jo, to jsem já. Super. Teda ten déšť je hnusný, je jenom zataženo a slyším déšť, to je všechno. I ve Far Cry 3 jde vidět prostě ty kapky aspoň.
prkínka. Jo. Takže zastavíme rovnou tady. A tady jak kdyby nepršilo. Radši bych vás odpálil všechny do vesmíru. Díky, konečně. To je, tobě to trvá. Na té druhé straně jsou lepší. Tam už jsou naučení. Dej mi to. Nezajímají mě tvoje keci, prostě já jsem zvyklý, dostanu peníze, řeknou mi, co je potřeba, trošku, aspoň mi to naznačí, a jdu pryč. No, hurá! Pan bože. Jsi tak pomalej. Dělej, dej mi ty prachy, mě zajímají ty prachy. To byla jiná animace a dostali jsme víc peněz. Jo, dobrý. Jdeme k vodopádům. Uděláme si tam nějakou romantiku. Oh. Pust mě, plešoune. Co chceš? Já se jdu podívat tady nahoru. Plastová židle. Ce, fuj. Další. Počkej, já jich chci schodit dolů. Aspoň ze schodů. A nebo takhle. Jo, dostanu. Tak to je super. Nemusíme vůbec nic řešit, pojedeme prostě po vodě. Bude pohodička. Nastartuj vrtulu a jedeme. A tady bude rovnou možná druhý, protože... To bude dlouhá cesta určitě. Se podívám, jestli je tady nějaký tábor. A oni nejdou na tý velký vidět vlastně. I když to není tak daleko, no to tam budeme hned, ne? Já nevím. Oh. Stoj! Bože. Jo, to bych musel celý obejít, na to kašlu. To už si pamatuju, to jsem tady jednou řešil. Sakra, čum na cestu. Pět vteřin a... trčím ve skále nebo ve stromě. Aspoň, že na mě neprší. Teď mám střechu. Jo, tady jsou vlastně nějaký panduláci. Bojem. A tam je ještě taky něco, jo. Za chvilku už tam budeme, tak... A jak i po mně budou střílet, že jo, hoši? Díky. Olovo jsem potřeboval. Mi totiž hodně chybilo.
Vytoč to. A to jsem to, teď jsem se nikam nepodíval, přísahám. Já vím, že mi to nebudete věřit, ale já jsem se nikam nepodíval. Já jsem jenom koukal jenom buď na mapu a takhle, nebo... Ach je. Už jsme skoro tady. Pár posledních kroků. Darec! Ty, oni vždycky tančí prostě. Když je zabijete, oni jsou rádi, nebo já fakt nevím. Díkec. A kudy to vezmeme? Kdybych to vzal tudy. Poběžíme nahoru. Tam kuchneme snajpera, nebo co to je? No, kuchneme. To rovnou můžu zastřelit. Protože to je úplně stejné, jak když ho kuchnete. Aha, tak vás je tady víc, jo? Ne, munice! To byla moje munice! Parchante, parchante. Pomalu se přiblížím. Dobrý, nikdo za mnou nepůjde. Jsem si tím jist. Kam musím? Uteč. Au, moje uši. Já se za to omlouvám, ale prostě stupid reklamy. OK, nasedl jsem tady přes tu druhou sedačku, nebo co to. Ty pojedeme zpátky. V tom hlavním městě nastoupíme do auta a pojedeme kousek od toho baru, jak tam jsme byli taky už. Super, a co máme udělat? Promluv si zhruba jenom na pile. Jo, možná už máme půlku hry, budeme mít za chvilku za sebou, možná už. Nazdar! Co slide, co?
Magury. Joha, to je taky tábor, já jsem si říkal, co to je. To je nahoře neodhalený ještě. Protože jsem buď na ní zapomněl, nebo jsem ještě, no určitě jsem přes něj jel, ale jsem magor. A tady to, jak jsme tady před chvilkou jeli, tak to je taky tábor, já jsem si toho nevšiml. Já jsem taky fakt dežu. Zdáraj, coší. Nikdo? Žádná přivítačka, jo? Aha. OK, no. Zatím jsem nenarazil, teď jsem to zakřikl, takže tisíckrát se tak vysekám. Už se to k tomu chýlí, za chvilku nabůram nejvíc, no mé vyletím a ta loď exploduje. To je ten diamant, ke kterému nechci jít. Tak. Se ukaž. Jsme zase tady skoro hned. Že by přestalo pršet, jo, konečně. Haleluja. Ta loď se naklonovala. Oh, moje parkovací skilly. A moje mluvící skilly. Taky nejlepší. Celý město obejít, na to kašlu. Vezmu si káru. Tady do toho už zase nemáme náboje, ach jo. Musíme si to vylepšit potom. Hej, to není možný, já mě neumím řídit už. Sakra. Zjum. No ale doufám, že se těšíte, až budeme hrát tu trojku. Pokud se nebude dít něco špatného. Hlavně s FPSkama. Že teď už to je taky nějaký divný. Když jsme začali hrát dvojku Far Cry, měl jsem krásných 60 FPS. Prostě jsem to viděl, jo. Teď najednou mám prostě 40. Já jsem ho nezajel, nebo co? Nevím. Oni mě pronásledují. Musíme utéct. Furt? Nevím. Ta mise je nekonečná. Je. Počkej. Dobře. Haló? Nefunguje mi myš? A SOC?
Nic nefunguje. Haló? Hej, hoši. To není prdel, mně to nefunguje, jo? Že jsem zase na něco kliknul. Nechci nic. No nic, no. Tady se s váma rozloučím. Protože se to buglo, snad se to do příštího dílu nějak to. Nemůžu se hejbat, nic, jo. No tak jo. Doufám, že jste si tenhle díl užili. Jo. A jo. Já si jdu vyřešit, co se tady s tím děje. Zatím čus.